Tehdy Sokol Tvrdonice oddíl judo pořádá ročně dva turnaje. V dubnu pohár osvobození obce a na podzim turnaj mládeže. Letos Tvrdonický oddíl juda slavil jubileum a nutno podotknout, že se sobotní turnaj setkal s účastí, která překvapila i samotná pořadatela. Já závodím o pohár. Hodně se peru a někdy se mi to nepovede, tak to zkusím znovu. Účastníme se 10. ročníku poháru osvobození Tvrdonic judu. Je to teda 10. ročník, jubilejní. Judo ve Tvrdonicích vzniklo v podstatě před 10 lety, takže tento turnaj vlastně probíhá každý rok k založení Sokolu Tvrdonice oddílu juda. Zakladatelem poháru osvobození je bývalý předseda oddílu juda Jiří Cinádr, který zde v současné době působí jako hlavní rozhodčí, a pan Radek Šlapanský. Tito pánové ostatně také v roce 2005 zakládali oddíl juda v Tvrdonicích. Jubilejního 10. ročníku turné se zúčastnilo 164 účastníků z 22 oddílů z celé Moravy. Judu je to rozděleno podle věkových kategorií, to znamená, děti se dělí na mláďata, to je do 10 roku, pak jsou mladší žáci, to jsou 12-letí, pak jsou starší žáci, to jsou 15-letí, a pak jsou starší, to jsou dorostenci, junioři a tak dále. A v těch věkových kategoriích je to ještě rozdělené podle váhy, aby se neprali těžší s lehčíma, takže je to rozdělené podle váhy a je ta tolerance asi 10% z váhy toho dítěte. V oddílu juda Tvrdonice najdete všechny věkové kategorie, od těch nejmladších mládět až po veterány. V jejich řadách je mistr Evropy veteránů Jiří Hasil, čtyřnásobná mistryně České republiky Jana Konečková a několik mistrů Moravy v mládětech. Na poháru osvobození jsme se zeptali, co přitáhl tu nejmladší generaci k judu. Kamarádi to dělali taky a nám se nás sport líbil, tak že to budeme zkusit a bavilo nás to, děláme to ještě s kamarádem a s bráchem a ten sport nás baví, taková sebeobrana a je to dobrý sport, no, jako pro děti. Já jsem byla taková trošku aktivní od mala a tak jsem hledala nějaký takovej sport a ráda jsem se prala, tak se mi líbilo vlastně judo. Začali do něj chodit bratranci a říkali, že je to baví, tak jsem se přidal. První do juda chodil můj brácha a já jsem ho chodila doprovázet na tréninky. Jednou jsem to šla zkusit, zalíbilo se mi to a tak jsem začala chodit. Jak nám prozradil Vojtěch Tuček, ředitel poháru osvobození, v oddílu juda ve Tvrdonicích trénují jak holky, tak kluci. Co se dětem na judu líbí nejvíce? Je to hrozně rozšířený sport a když vlastně tam nějaký jeho, tak je strašně moc způsobů, jak se tomu hodu ubránit, držení, jak tam udržet, že tam je strašně moc technik různých. Mně se líbí hry a zadávám víc chvatů než předtím. Že se tam zápasí a je to zábava. Že můžu někomu rozbít hubu. Za Tvrdonice v sobotu také soutěžil Vojta, který si ve své kategorii vybojoval třetí místo. Co má na judu nejraději? Že tam bojuje. Téměř 4 roky se judu věnuje Teodor Dokoupil, v sobotu se probojoval na druhé místo. Také jeho jsme se zeptali, proč se mu judo tak líbí. Že všechny přebiju. Iniciátoři juda ve Tvrdonicích, který zmíní pánové Jiří Cinádr a Radek Šlapanský, původně působili v oddílu Teje Sokol Kostice. O tom, že se rozhodnutí založit oddíl juda ve Tvrdonicích setkalo s velkým zájmem, který trvá i po 10 letech, jsme se v sobotu přesvědčili ve Tvrdonické sokolovně. Jaké plány a přání má oddíl juda v Tvrdonicích do budoucna? Aby do toho judo chodilo co nejvíc dětí, no aby jsme zorganizovali další ročníky tady tohoto turnaje, případně toho dalšího, který děláme na podzim. Oh, Jesus.